Do začátku já vítám všechny, co jste se připojili už včasně. Asi teď sedíte si svojí kávou. Možná někdo obědváte, to nám nevadí. Když jste připojeni online, klidně obědvejte. My jsme pro vás připravili tentokrát takový krátký program. Naplánovali jsme ho zhruba na 2 hodiny, nicméně myslím, že budeme hotovi mnohem dříve. Uvidíme, jak se rozvede diskuze. Mé jméno je Jitka Faugnerová, mám v ceny na starosti implementace směrnice INSPIRE. Ve dnešních přednáškách mě doprovodí moje kolegyně Magdalena Kabátová, která vás teď taky zdraví. Já z Prahy, Magda z Písku. To jsou takové ty, pardon, výhody, možná nevýhody toho, jak dneska fungujeme. Normálně bychom tento seminář předvánoční pořádali asi v zasedací místnosti ČZK, teď si musíme tedy vystačit s tím Teamsem. Tím, že vlastně už je 1 hodina, tak já tímto oficiálně zahajuji dnešní seminář. Z organizačních věcí zjistili jsme a máme otestované, že pokud budete mít vypnuté mikrofony, kamery, bude nám to fungovat trochu lépe, nebudeme se vzájemně rušit, ten přenos bude asi lepší. Tak já jsem vám chtěla oznámit, že seminář je nahrávaný, to znamená, že pokud s tím nesouhlasíte, nechcete být účastní semináře, který je nahráván, tak buď nemluvte, nebo se odpojte. Nicméně osvědčilo se nám tyto nahrávky pořizovat zejména kvůli tomu, že následně umísťujeme na stránky o INSPIRE jako návody, takže proto tedy to nahrávání. Také z organizačních věcí, když tak pro podávání dotazů používejte chat, můžete se také přihlásit tou zvedlou rukou nebo signalizací té ruky, kdybychom nereagovali ani na chat, ani na tu zvedlou ruku, což se nám nestává, tak prostě vstupte do diskuze, zapněte mikrofon a začněte mluvit. Tak jak jsem to říkala, normálně bychom se asi tuto dobu sešli na ČUZK v zasedací místnosti a udělali takový předvánoční den s INSPIRE, nabídli vám cukroví, co vám můžeme nabídnout dnes, je tak možná cookies, které musíte přijmout při prohlížení některých stránek, a to je z té občerstvovací části od nás vše. Toto je dnešní program. Já bych zahájila seminář jakýmsi úvodem toho, čím nás rok 2021 s INSPIREM překvapil, nepřekvapil, provedl. Chtěli bychom vám představit, které funkcionality geoportálu už nebudou fungovat od nového roku, nebo které nefungují už letos. V návaznosti na to vám právě kolegyně představí, jak s tou jednou věcí se vypořádat, a to je právě ten atom, což je vlastně nosné téma dnešního semináře. Protože jsme se několikrát letos zmiňovali o Národním katalogu otevřených dat, cítíme potřebu se k tomu tématu ještě vrátit a doříct ještě něco, co jsme ani my nevěděli, a chtěli bychom možná s vámi i diskutovat. A nakonec se podíváme na proběhnuvší konferenci Inspirujme se. Takže tedy pojďme do toho. Co se událo v INSPIRE v roce 2021? Národní geoportál, téma několikrát zmiňované, omílané, stále se k němu vracíme, kde je, tak ten čeká na nového ministra. Podle posledních informací vlastně z kanceláře ministra, současný ministr už zhruba od října o řešení o nového geoportálu nechtěl rozhodovat, takže materiály jsou zpracované a čekáme, co bude dál. Už vlastně pro třetí rok se zabýváme novelizací zákona 123/1998, který je tím nosným zákonem pro implementaci směrnice INSPIRE do českého právního řádu. Ta novela spočívá v tom, že jsme si ke každému tématu v rámci koordinačního výboru pro INSPIRE dohodli nějaké koordinátory, a ta novela, zatímco geoportál čeká na ministra, tak novela čeká zase na novou vládu. Ten materiál je připravený a v podstatě může být postoupen dál, a zatím se tomu tak neděje.
Co jsme udělali s geoportálem? Ač se to nezdá, tak vlastně to 10 let, 11 let provozované řešení držíme zuby nechty při životě a některé nástroje jsme zvládli vylepšit, což je právě ten případ toho, co vám budeme ukazovat na zahovací službu a tom s využitím geoportálu. Některé nástroje jsme museli vypnout. To je ta moje následující velmi krátká prezentace, jaký souhrn toho, co už prostě na geoportálu neuvidíte. Zvládli jsme letos uspořádat 2 dny z Inspire, jeden je teď, jeden jsme dělali v červnu a zvládli jsme uspořádat tradiční konferenci Inspirujme se, což v současné době toho běhu mezi tím, co se smí, nesmí, kdo se smí potkat, kolik lidí se smí potkat a podobně považuji asi osobně za největší úspěch letošního roku. Po technické stránce neustále analyzujeme vaše vstupy pro Inspire a protože se blíží termín 15. prosince, což je termín takzvaného monitoringu vstupu členských států do té infrastruktury Inspire, kdy jdeme tady po těch technických detailech a kontrolujeme, jak to vidí Evropa a jak nás za to hodnotí, tak jsme tady teďkon, řekla bych trošku, zintenzivnili komunikaci a z těch našich analýz zjišťujeme, že vaše data už jsou v celkem dobrém stavu a jsou harmonizovaná. To je velmi milé zjištění, že se s tím opravdu potýkáte velice dobře. Dobrou informací a dobrým signálem pro nás je, že prohlížecí a stahovací služby vychází obecně na velmi vysoké úrovni z kontroly v Evropě. Je to něco kolem 90% souladu, což je perfektní. A co jsme vlastně zjistili jako takový nedostatek, ale nedostatek lehce odstranitelný je to, že přesto, že vlastně data, vaše data jsou dostupná a jsou, existují k ním celkem dobré a kvalitní prohlížecí i stahovací služby, tak z pohledu Evropské unie není možné ta data jednoduše prohlížet a stahovat. A to jenom kvůli tomu, že vlastně někde něco nefunguje v nastavení tak, jak by mělo. Tady do toho detailu se nebudu pouštět, na to potom plánujeme nějaké další separátní schůzky ke kontrole vašich metadat. A to, co vlastně budeme dělat, bude to, že to s vámi v uvozovkách budeme opravovat a budeme se snažit dostat na co nejlepší čísla směrem k 15. prosinci. Obecně můžu říct, že pokud jsme se vám neozvali, že bychom po vás něco chtěli, tak jsme s tím, co děláte, spokojeni. Evropa je taky spokojena, validační nástroje jsou také spokojeny, takže pokud s vámi nekomunikujeme o tom, že máte něco upravit v metadatech, tak je to proto, že to máte správně a vychází to správně. Takže to je jenom na úvod. Teď přeskočím k těm ukončeným funkcionalitám na geoportálu a následně se mrknu do chatu, jestli se nás chcete na něco zeptat. Takže na tom původním geoportálu, národním geoportálu Inspire, už nefungují georeporty. Ta funkcionalita už nebylo možné ji přemigrovat na nový hardware a v podstatě od jara 2020 je to stránky, statický obsah, to tam všechno je, ale ten georeport jako takový nefunguje. Od 1.1.2022 už nebude fungovat ani e-shop a je to zase z důvodu toho, že to řešení je tak zastaralé, že už není možné ho nějakým způsobem vylepšovat. A my právě na to konto jsme vymysleli to, že sdílení dat, které jste vlastně využívali z e-shopu, nahradíme tím v uvozovkách Atomem nebo tou stahovací službou Atom, kterou vám vlastně kolegyně představí v následujícím vstupu. Teď je prostor pro úvodní dotazy, případně nějaké komentáře, a protože ním tady kolegyně píše, že sedí s kávou, tak to je dobře, že sedí s kávou. Můžu teda předat slovo kolegyni Magdě Kabátové a přestanu sdílet. Aha. Přestanu sdílet a Magdo, můžeš do toho. Dobře, díky. Takže já se naopak začínám sdílet. Prosím, Jitko, zase jenom o potvrzení, že vidíte prezentaci. Ano.
vidíme prezentaci. Díky. Tak dobrý den, mé jméno je Magdalena Kabátová a mým úkolem je dneska vám říct něco o přípravě stahovací služby Atom pomocí metadatového editoru Národního geoportálu Inspire. Můžeme bude přepínat slajdy. Ano, ne. Tak pokud jste zatím minuli na různých našich akcích přednášky o tom, co to vlastně je ten Atom, nebo jste minuli přednášku Petra Součka, která byla na letošním Inspirujme se, tak jenom velice stručně řeknu o tom, co to ten Atom je. Je to tedy webový standard, který se používá pro publikování syndikovaného obsahu. Syndikovaný obsah je takzvaně opětovně dodávaný obsah. Je to vlastně nástupce RSS, pokud jste někdo dříve používali například pro stahování třeba zpráv z nějakých zpravodajských portálů, tak na toto byl vyvinut původně ten standard Atom. Je ve formátu XML, to znamená, že je strojově čitelný a vlastně ke čtení toho obsahu a stahování toho obsahu se používají aplikace a zásuvné moduly. Zároveň ale byl Atom využit jako stahovací služba pro online přístup k datům, která je kompatibilní s Inspire. Dle Technical Guidance pro stahovací služby. Díky tomu lze tedy pomocí těch Atom služeb vlastně stahovat předpřipravené soubory datových sad pomocí nějakého stroje, například Evropského geoportálu Inspire. Tak, teď si řekneme něco o tom, jak tedy ty služby Atom správně udělat tak, aby vám fungovaly a aby se dostaly i na ten evropský geoportál Inspire a byly tam funkční a validní. První krok, který musíte udělat, je připravit si data. Ta buď připravíte ve formátu GML, GeoPackage, nebo pokud máte shapefile, tak je potřeba ho zazipovat do archivu, aby to vlastně byl jenom jeden soubor stažitelný. Případně to též s nějakými rastrovými daty. Pokud je to jenom jeden rastr, může to být klidně přímo TIFF. Pokud je to více rastrů nějaké dlaždice, potom zase musí být zarchivované do zipu. Dále ta data můžete mít v různých souřadnicových referenčních systémech. Pro Inspire to musí být jeden z těch kódů, které Inspire vyžaduje, například EPSG 4258 nebo 3035. A ta data můžete připravit dokonce tak, že třeba jednu datovou sadu můžete mít ve více formátech a ve více souřadnicových referenčních systémech. Takže si můžete připravit prostě několik balíčků dat, každý v jiném formátu, každý v jiném souřadnicovém referenčním systému, tak jak si myslíte, že to pro vaše uživatele, kteří by ty data potřebovali, by bylo užitečné, aby si je sami nemuseli třeba nějak složitě převádět. Další krok, který je potřeba udělat, a ten bude asi pro vás nejzapeklitější, protože to je nějaké umístění dat na server. Znamená to na nějaké místo, kam se na ně jde dostat veřejně, aby šly prostě rovnou ta data otevřít nebo stáhnout. To znamená, že pokud takový server nemáte, je potřeba se domluvit s vaším IT oddělením a nějaké takovéto místo připravit. Může to být buď HTTP file server, nebo to může být nějaký FTP server, pokud ho máte ve vaší organizaci, případně to mohou být cloudové služby typu Google Drive nebo Microsoft OneDrive a další. Teoreticky je možné ta data umístit klidně na Ulož to, ale samozřejmě to není úplně profesionální přístup. Takže po kliknutí vlastně na ten odkaz, který si vytvoříte, to znamená veřejně dostupný odkaz, by mělo v případě zip souboru začít automaticky stahování toho zip souboru. A například v případě toho GML souboru by se vlastně ten soubor podle toho, jak máte nastaven prohlížeč, buď se ten soubor stáhne k vám do počítače, anebo se vám v tom prohlížeči přímo otevře, protože je to vlastně XML, které prohlížeč umí zobrazit. Tady vidíte příklad, jak to máme uděláno my v CENIA. Máme nějakou veřejnou adresu, která je geoportal.gov.cz/atom a v ní pak máme udělané různé složky podle toho, jakých datových sad se to týká a následně jsou tam už ukládány ty hotové soubory předpřipravené. Takže například pro data IPPC mám připravený jeden zip soubor ve formátu tedy shapefile
který je v EPSG 514, to znamená v Křovákovi, a druhý zharmonizovaný soubor, který je ve formátu GML a je v Inspire kódu vyžadovaném EPSG 4258. Následující krok, který je potřeba udělat, je jít do vašeho metadatového editoru, případně do metadatového editoru Národního geoportálu Inspire, a tam vlastně vytvořit metadata služby Atom. To si ukážeme v té online ukázce, takže jenom to tady prolítnu v rámci té prezentace a vlastně jsem to sem vložila proto, abyste mohli to použít, tu prezentaci, jako nějaký návod. Tady asi nemá cenu jít položku po položce, protože opravdu to probereme při té ukázce. Tady máme jenom vloženy nějaké print screeny, to všechno uvidíme. A čtvrtý krok, který bude potřeba udělat, a také se ho ukážeme, je upravit metadata datové sady, ke kterému jsme vlastně, ke které jsme tu stahovací službu Atom vytvářeli. Tady opět je jenom poukázáno, na jaké položky metadatového profilu si dát pozor, na jaké nesmíme zapomenout upravit, a print screeny, které uvidíte v online ukázce. Tak, přímo na geoportálu můžete najít i nápovědu k tomu, jak ten Atom vytvořit. Je tady vložen odkaz. A teď už se pojďme tedy vrhnout na tu online ukázku. Já se přepnu do webového prohlížeče. Tak, Jitko, prosím potvrď, že vidíte geoportál. Ano, vidíme. Tak, teď jsme tady úplně na začátku. Já mám před sebou Národní geoportál Inspire. Pokud někdo z vás má vlastní metadatový katalog Micka, udělal by stejné kroky přímo ve svém metadatovém katalogu Micka. Ale my si to vše budeme ukazovat na Národním geoportál Inspire. Já se sem přihlásím jako poskytovatel vlastně pomocí svého e-mailu. A no, teď se vlastně potřebuju dostat na nějaká ta metadata. Nejjednodušší způsob, jak se dostat na metadata, je, že přes tlačítko moje se prokliknu na zpráva metadat. Tady se mi vlastně zobrazí ten nový metadatový katalog, který jsme loni do geoportálu vkládali, nová verze toho katalogu. A já vím, že budu chtít upravovat metadata, nebo respektive vytvářet Atom službu pro data, která mám nazvána demo. Takže si je tady najdu pomocí vyhledání textu. Obdobně byste si je mohli vyhledat pomocí kontaktu třeba na vaší organizaci nebo pomocí zatrhnutí tlačítka moje, pokud to jsou data, která spravujete přímo vy. Případně další cesta, jak se k těm datům dostanete a kterou asi používáte dost často, je přes tuto tabulku zpráva dat, kde si vlastně můžete vyfiltrovat zase ta data, o které stojíte a která chcete tedy zrovna editovat. Já jdu zpátky, ale tam, kde jsem byla. Tady tedy vidím, že mám už vytvořenou datovou sadu, která se jmenuje demo. A ukazuju to z toho důvodu, že myslím si, že většina z vás bude přesně v této fázi, že má hotová metadata pro datovou sadu, ale nemá k ní vytvořenou Atom službu vztahovací. Samozřejmě druhý případ je, že byste museli úplně vytvářet ta metadata datové sady úplně od nuly. Ale tím se teď nebudeme zdržovat, na to jsme měli ještě speciální seminář a jsou na to návody dostupné na geoportálu. Takže použijeme už hotovou datovou sadu a k ní si tedy uděláme Atom službu. Další krok, který uděláme tedy, je, že si potřebujeme vytvořit nová metadata k té Atom službě. Já tady vidím, že mám vlastně k té své demo datové sadě už vytvořenou prohlížecí službu. To je taky případ většiny z vás, že většinou už je hotová prohlížecí služba a chybí k ní ta služba stahovací. Takže si trošku pomůžu a jelikož mi tady náš editor nebo katalog umožňuje vlastně skopírovat metadata a vytvořit jejich kopii, kterou pak já jenom upravím, tak to použiju, tady tu možnost skopírování, a tím si trošku zjednoduším práci. Takže použiju tady metadata pro prohlížecí službu, dám si je skopírovat. Rovnou se mi takhle otevřel metadatový editor a já teď tedy potřebuju jít položku po položce a zeditovat všechny položky, které prostě je potřeba změnit.
Takže tady vím, že to nebude prohlížecí služba, ale stahovací služba Atom. Už se mi to tady dokonce nabízí. Tady to můžu taky jenom přejmenovat v angličtině. Tak, typ je opět služba, to sedí. Tady víme, že v položce 1.4 odkaz zůstal samozřejmě skopírovaný odkaz na tu službu VMS, tu nechceme. Takže úplně si to takhle odmažu, aby mi tam náhodou nezůstala nějaký nesmysl. A sem víme, že si potřebujeme vložit vlastně odkaz na tu novou Atom službu. URL té Atom služby zatím neznáme. Ukážeme si za chvíli, jak se k němu dostaneme. Ovšem víme, že funkce té služby bude download. Protokol vybereme Atom, protože to je Atom služba. Popis odkazu je libovolný, ten se vlastně potom zobrazuje v tom zjednodušeném výpisu těch metadat, takže můžeme si tady třeba napsat prostě něco v tomto formátu, že to je prostě stahovací služba Atom. A formát dat toho odkazu je opět Atom. Zatím tedy necháváme volné URL, za chviličku se k němu vrátíme. Dál pokračuju a vyplním si jedinečný identifikátor. Tady vím, že prostě je to Atom, takže to je samozřejmě na každém z vás, jak v organizaci si ty identifikátory používáte. Já tady v tomhle případě si to prostě přepíšu na tento identifikátor. A dostáváme se k položce 1.6, vázaný zdroj. Tady vlastně napojuji tu službu na datovou sadu. Jelikož jsem si to skopírovala z té VMSky, tak jsem si zjednodušila práci a už tady mám předvyplněnou správnou datovou sadu. Pokud bych ji tu neměla, nebo bych dělala novou datovou sadu, novou službu, tak si prostě pomocí takovéhleho vyhledávání vlastně najdu v tom katalogu tu správnou datovou sadu, na kterou chci svoji službu napojit. Tady je možnost dokonce u toho Atomu napojit více datových sad, takže můžu vlastně udělat jednu službu Atom pro více datových sad. Mohla bych si sem třeba ještě přidat další nějakou datovou sadu zase s jinou. Dostáváme se k položce 2.2. Tady už to není tedy prohlížecí služba, ale Inspire stahovací služba. A verze služby není povinná položka, ale u stahovacích služeb Inspire je to verze 3.1. Pokud byste nevěděli nebo nechápali, kde se ta verze bere, tak je to podle toho, podle jaké verze Technical Guidance pro stahovací služby Inspire je ta služba udělána. Takže momentálně pro stahovací služby je to verze 3.1 toho technického dokumentu a pro prohlížecí je to verze 3.11, ale není to povinná položka, nemusíte se s ním úplně trápit. Pokračujeme dále a potřebujeme vyplnit klasifikaci služby. Tady pro tu službu Atom vybereme služba zpřístupnění produktu. Je to vlastně proto, že zpřístupňujeme celý nějaký už předpřipravený datový balíček, takže správná volba je služba zpřístupnění produktu. Téma Inspire vždycky souvisí s tím, jaká to jsou data, takže to neměníme. A případně můžeme přidat klíčová slova, Česká republika tam zůstává. Můžeme tady změnit datum, protože tu službu vytváříme teprve dnes, takže správně bych tady měla mít tady 30.11.2021 vytvoření a revizi jsme zatím žádnou nedělali, tak ji můžu dát pryč. Tady případně se upravím tedy časový rozsah, pokud je jiný. A nyní se dostáváme k důležité položce soulad. Tady jsme si všimli, že často ještě zapomínáte, že pokud opravdu ty služby máte Inspire kompatibilní, ať už prohlížecí nebo stahovací, tak je potřeba zde vyplnit přesně toto. To znamená, že do 7.1 specifikace se vyplní Inspire síťové služby 976/2009 a do míry souladu se vyplní ANO. Tím se potom vlastně při tom monitoringu, který probíhá v prosinci, ta služba započítá právě jako, že je v souladu a zase se trošku zlepší naše čísla. Zatím se ten soulad prostě bere z metadat, není zjišťován pomocí validátoru a přímo zkoumání té dané služby.
Pokud máte nějaké podmínky pro přístup a užití nebo pro nějaké omezení veřejného přístupu, tak taky sem uvedete. My v tomto případě žádné podmínky nemáme. Následně vyplníte klasicky odpovědnou organizaci a kontakt na metadata. A tady vlastně můžeme vyplnit ještě, nebo měli bychom vyplnit souřadnicové systémy. My víme, že už předem, že ta data, která jsme si připravili, takže budou v souřadnicovém systému Křovák, PIP 14 a v Inspire Ethers 89. Ostatní tady můžu vymazat, protože v těch přes tu Atom službu ta data neposkytujeme. Takže tam nechám tyto dva. Případně, kdybyste chtěli přidat jiný, tak opět kliknutím do toho políčka vám vlastně naskočí, že můžete přijít. Tak, typ vás by je těsný a pokud chcete ten harvestovat na Evropský geoportál, tak zatrhnete toto tlačítko. Pokud se nejedná o Inspire službu, tak ho necháte odtrhnuté. A v podstatě máme tu službu předpřipravenou. A jediné, co nám teda chybí, je tady ten odkaz na tu Atom službu. Já teď tu službu, ta metadata takhle uložím, dám ukončit, tím se mi prostě uloží. A teď se mi vlastně, tady už tady vidím vlastně ten výpis z těch metadat. A tady tato ikonka Atom. Když na ní kliknu, tak se mi otevře už jakoby předpřipravená ta Atom služba, kterou mi Micka vytvořila sama na základě těch metadat, která jsem jí vlastně vložila. A tento odkaz, který se mi otevřel, tak potřebuji právě vložit do těch metadat té služby. Takže já si ho skopíruju. A pak vám ještě vysvětlím, jak je ten odkaz tvořen. Takže ho vložím vlastně do URL v položce 1.4. A ten odkaz je tvořen tak, že vlastně to je, na začátku je adresa, URL adresa metadatového katalogu, potom je vloženo record/atom a tady to na konci je vlastně ID metadatového záznamu, které najdeme tady v položce 11, identifikátor metadatového záznamu. Máme hotová metadata pro tu Atom službu. A teďko, jestli si vzpomínáte z prezentace, tak dalším krokem je ještě upravit metadata té datové sady. Já ještě poslední, co udělám, protože už mám hotová ta metadata, tak si je tady přepnu na veřejná. Protože už jako jsem připravená je zveřejnit, už jsou za mě hotová. Případně tady zase nezapomeňte, že máte vpravo možnost si zkontrolovat validaci, takže když vlastně obnovím, tady se mu něco nelíbí, ale myslím si, že to je proto, že jsem měla rozpracovaná ta metadata, tak to potom zkusím ještě jednou, protože myslím, že mám všechno vyplněno správně. Takže zveřejňuji a ukončuji. Vrátím se zpátky a teď potřebuji tady upravit metadata té datové sady. Tady si vlezu pomocí ikonky tuštičky na editaci těch metadat. A jdeme na to. Tady vidíme, že vlastně máme správně už vložen odkaz na tu prohlížecí službu, která už u té datové sady byla funkční a správně provázána. Takže my si sem potřebujeme vložit další odkaz, tentokrát na tu Atom službu. Takže pomocí zeleného plus přidám vám vlastně další položku 1.4 odkaz, která je prázdná. A opět si sem potřebuji vložit úplně stejné URL té Atom služby, takže ho tam znova jenom vkládám. A vyplním úplně stejně, jako jsem to vyplňovala v těch metadatech služby, tak vyplním úplně totožně tu položku i tady. Takže stahovací službu Atom, Atom Download Service, formát dat je Atom. Tak, to je první část. Druhá část, kterou ještě musím v těch metadatech dat udělat, je, že sem potřebuji přidat ty odkazy na ty soubory, které jsem si předpřipravila někde na serveru. V mém případě to tedy je předpřipravený soubor GML, ten mám tady, ještě vám takhle ukážu, jak to vlastně vypadá. Pokud mám v prohlížeči nastaveno, že zobrazuje vlastně XML přímo, tak mi takhle zobrazí ten soubor GML přímo v sobě. Druhá možnost je, že by to GML stahnul do počítače. Takže tohle je první odkaz, který budu chtít do metadat vložit.
a skládám do části URL. Funkce v tomto případě je opět download. Protokol bude www.download. A popis odkazu by měl odpovídat tomu, co ta data obsahují. To znamená, že v mém případě jsou to prostě, je to nějaká předpřipravená nová sada. A jelikož Inspire vyžaduje, aby vlastně jsme mu napověděli i v jakém souřadnicovém systému ta data jsou, tak pokud chcete mít že Inspire naprosto kompatibilní a validní, tak je potřeba ještě nějakou formou tam zmínit, v jakém kódu, v jakém souřadnicovém systému ta data jsou. To znamená, že já jsem uvedu takhle ve formátu epsg2.4258, že se jedná tedy o data v tomto souřadnicovém systému. A zároveň Inspire i vyžaduje, aby jsme uvedli velikost toho souboru. Takže já teď ho nemám zjištěnou tu velikost, takže jenom napíšu, že to je 4.2.5.6.8, něco v tomhle smyslu, a je to velikost v bytech. Pokud ta data nechcete poskytovat do Inspiru, tak toto není potřeba vyplňovat. To je jenom prostě něco navíc, co vyžaduje evropský validátor pro Inspire. Tady si dáme taky jenom anglický popisek. Můžeme tam klidně dát takhle size. Všechny tyto triky na to, jak správně ta data popsat, jsou uvedena v tom návodu a případně i v té mé prezentaci. Takže nemusíte si to hned všechno zapamatovat. Budete to mít v návodu před sebou. Tak poslední, co potřebujeme vyplnit, je formát těch stahovaných dat. V tomto případě je to GML. Takže vyplním ještě GML. A nyní můžu přikročit k tomu, že vyplním ten druhý odkaz, který mám připravený, a to je shapefile, který bude zazipovaný a bude v souřadnicovém systému 5.5.14. Takže já jenom ukážu, jak to vypadá, když si takhle zadám vlastně tu adresu, kterou mám předpřipravenou na našem HTTP file serveru. Tak pokud ji takhle pošlu do prohlížeče, tak mi automaticky začalo stahování a ta data se mi stahují do mého počítače. Já si takhle tady použiju tuto adresu a přepíšu to tedy na ten správný soubor. Zip. Funkce opět tedy download. Protokol www.download. Popis odkazu. Tady použiju, skopíruji si ho ze zhora. A jediné, co změním, bude tady EPSG kód 5.5.14 v tomto případě. A formát dat v tom zip souboru je SRI shapefile, takže tady vyberu SRI shapefile. Takže máme vyplněnou položku 1.4 odkaz, vyplnili jsme tedy odkaz na službu Atom, kterou jsme před chvílí vyrobili, a vyplnili jsme dva odkazy na předpřipravené datové sady, které máme vyvěšené někde u nás na serveru. Tady už nic dalšího vyplňovat není potřeba z těchto položek. Jediné, co tak je potřeba zkontrolovat ještě, souřadnicový systém, jestli sedí vlastně k tomu, co teďko vlastně, v jakých souřadnicových systémech ta data poskytujeme pomocí té služby. Tady to mám správně, je to v Křovákovi a v Ethers 89, takže to nechávám. A tady můžeme zkontrolovat ještě formáty. V položce IOD 3 kódování, jestli máme správně uvedeno, že to poskytujeme ve formátu GML a shapefile. Případně můžeme přidat další formáty, pokud bychom jich měli víc. No a v tomto případě je tedy hotovo také. To znamená, že máme tedy vypublikovánu službu Atom, metadata pro ní, a máme to správně napojeno na metadata datové sady. Můžeme si to ještě překontrolovat, když si takhle otevřeme metadata datové sady a pojedeme až dolů, tak tady by vlastně měl být uveden, tady v příbuzných zdrojích by měla být uvedena ta stahovací služba Atom, a když se na ní prokliknu, tak naopak v
příbuzných zdrojích je zase, že používá zdroje demodatová sada, takže zase se vlastně prokliknu zpátky. Toto je potřeba zkontrolovat, že vlastně máte ta metadata mezi sebou správně provázána. Tady si potom můžete ještě zkontrolovat, jestli opravdu vlastně máte ty odkazy z funkční, to znamená, že jenom proklikem na ten odkaz z metadat zjistím, že opravdu se mi otevře to GML, případně u toho zipu, že se mi tedy opět stáhne to GML. A ještě si ukážeme, jak vlastně funguje ta služba Atom. To znamená, že když se takhle prokliknu na tu službu Atom, tak vidíte, že u mě vyskočí takovéhle okno. Je to proto, že mám nainstalovaný plugin do svého webového prohlížeče, který umí ty Atom služby, vlastně ty XML-ka v tom daném formátu číst. A umí mi je trošku poličtit a nabídne mi nějaké prokliky. Pokud bych ten plugin neměla, ten plugin se jmenuje RSS Atom Feeder, pokud bych ho neměla, tak uvidím pouze toto. To znamená, že to je nějaké nečitelné XML, ve kterém jako není úplně snadné se vyznat. Takže pokud si chcete ty atomy vždycky jako zkontrolovat pro jistotu, tak doporučuji si do prohlížeče něco takového nainstalovat. Každý prohlížeč má trošku jiné ty pluginy. A potom vlastně si můžete takhle vyzkoušet, že se prokliknete na demo datová sada a tady vlastně máte tu nabídku těch dvou datových balíčků ke stažení. Takže tím opět ověřím, že vlastně ten můj Atom je funkční a měl by být v pořádku. Tak, ještě jsem se chtěla prokliknout dál a sice, že pokud data poskytujete do Národního katalogu otevřených dat, tak jsem vám chtěla ukázat, jak se to pak vlastně promítne v tom Národním katalogu otevřených dat. To znamená, že tady vidím nějakou svoji datovou sadu IPPC, kterou my za CNIA poskytujeme. Mám k ní tady prohlížecí službu, stahovací službu VFS a tady vlastně přibyly tedy odkazy, že k ní je připraven Atom feed. Zase je možné se přesto prokliknout na tu stahovací službu Atom a jsou tu ke stažení tedy ty dvě připravené datové sady ve formátu GML a ve formátu SRI shapefile. Takže tak toto pak vypadá na Národním katalogu otevřených dat. A ještě si ukážeme zrovna, jak to vypadá na Evropském geoportálu, pokud se povede ten Atom udělat správně. Takže já půjdu na country overview, na Českou republiku. Tady si tedy zase vyberu ta data IPPC. Prokliknu se na ně a teď si vlastně zkontroluju tady v Download Options, což tady se vždycky vlastně zobrazují všechny stahovací služby, které k té dané datové sadě mám k dispozici. A tady ty první dvě jsou vlastně ty předpřipravené datové balíčky, které jsem poskytla pomocí stahovací služby Atom. To znamená, že opět je to tu zdárně naharvestováno do Evropy, je to funkční, můžu si zkusit zase ten balíček stahnout přímo odsud nebo otevřít. Můžu si zkontrolovat metadata té služby Atom a vím, že mám všechno tady v pořádku a funkční. Na té základní stránce potom vidím, že se mi vlastně tady zobrazují obě ikonky. Tato je pro stahovací službu, tato je pro prohlížecí službu a tím pádem vím, že mám splněno a vyřešeno. Tak. No. Tak já myslím, že za mě je to všechno. Asi budu očekávat nějaké dotazy. Díky, Magdo, za perfektní prezentaci. Hlásí se Štěpán Kavka, takže Štěpáne, klidně pust mikrofon a můžeš vstoupit do diskuze. Dobře. Děkuji za tu prezentaci. Já chci jenom k tomu říct, můžeš tam dát ten editační formulář někde? Služby? Ty datové sady. Ano. Nebo ne, můžeš to nechat takhle. Nech to tak. No, zavři to. Tam je důležité, nebo tohle, že jak je tam uvedena ta projekce, tak to je sice důležité pro Inspire, ale samozřejmě ten popisek vlastně uživateli ukáže, co je to vlastně za data. Takže je tam vhodné uvést i formát,
Jo, třeba předpřipravená datová sada GML, JTSK třeba, nebo něco takového, normálně lidsky to tam napsat. Nebo i kdo zná ty kódy, tak tam jsou i ty kódy. Protože právě odkud se to generuje, to je ten ISO metadatový záznam, tak vlastně nemá tam položky pro to, aby se to vlastně tomu uživateli řeklo. Proto to píšeme do toho popisu. A není spárované v tom distribution info, v ISU, vlastně ty formáty, o kterých Magda mluvila, a ty jednotlivé odkazy. Takže proto to musíme uvážet do toho popisu odkazu jakoby ještě jednou, nebo nesystémově, nebo tak, protože to ISO to jakoby neumožňuje jakoby spárovat, nebo nějak explicitně jakoby popsat. Jo, děkuji za doplnění, Štěpáne. To se přiznám, že jsem se do toho sama trošku zamotala. Správně tedy opravdu pro ty uživatele, kteří ty data budou stahovat, tak tady by mu ještě pomohlo, kdyby byl třeba popsáno, že to je formát GML kód, protože přesně to, co Štěpán vysvětloval, je vlastně to, že tady sice máme uvedeny souřadnicové systémy, máme tady uvedeny ty formáty, ale vlastně ten uživatel neví, který ten souřadnicový systém a který ten formát patří ke kterému té předpřipravené sadě. Takže bohužel je to takové jako dvojí prostě vyplňování, ale je to nutné pro to, aby to pro ty uživatele bylo přátelské a věděli, co stahují. Takže díky za doplnění. Já taky děkuji za doplnění. Koukám, že v chatu jsou jenom informace o tom, že občas vypadává zvuk, za to se omlouváme, asi dnešní počasí nebo co, já potom pravděpodobně budu teda také přednášet bez reklamy určitě a bez kamery. A tak, abychom ten přenos měli plynulejší. A musím se přiznat, že jsem, dalo by se říct, Inspire Insider, ten popis pro mě je detailní, může se zdát složitý, ale všechno tohle budete mít nahrané a dáme to na Geoportál a také na stránky k tomuhle semináři, abyste vlastně tu nahrávku mohli použít jako tutoriál v případě, že byste chtěli tu službu takhle připravit. V kostce je důležité připravit si ta data, připravit si je do formátu tak, jak je budete chtít dávat uživatelům stahovat, zajistit si někde, pokud jste to vy, ten ajťák, zároveň gisař, nebo zajistit s vaším ajťákem místo na serveru, kde ta data budou umístěna a potom jít a podle tohohle z toho návodu jednak vytvořit metadata tomu takzvanému atomu, ta metadata stahovací služby a odkazy té stahovací služby potom doplnit do metadat dat. Dalo by se říct, že jsou to přesně tak, jak to měla Magda popsané v té prezentaci, čtyři, myslím, že tam bylo pět kroků, teď nevím, co jsem zapomněla, každopádně jsou to jasné kroky, kterými je třeba projít a my jsme vám na tomhle semináři jenom dali detail k tomu, jak ty kroky udělat správně, tak abyste rovnou prošli a tak, aby vlastně v Evropě na evropském geoportálu u té datové sady nebyla jenom značka, že máte jenom dostupná metadata. Je důležité mít dostupné prohlížecí a stahovací služby. Tak, máme tu dotaz, jestli jsem to pochopila správně, nemáme vytvářet stahovací služby ve FS, ale máme vytvořit službu Atom. Magdo, možná bych tě poprosila o komentář k tomuhle, protože ono to není úplně takhle jednoznačné, ale nechám mluvit spíše odbornici. Magdo, prosím. Správně byste měli mít oboje. Služby VFS mají trošku jinou funkci než služby Atom. Služby VFS vlastně spíš jako umožňují nějaké jako hraní si s těmi daty v nějakých desktopových třeba aplikacích GISových. A ten Atom naopak zase umožňuje stáhnout si celý ten balíček dat, aby s ním člověk mohl něco dělat. Takže cílem Inspire v podstatě je, nebo cílový stav je, aby měli všichni i VFS, i Atom.
Ale zatím stačí jedna z nich, takže pokud máte nějaké potíže s VFS, což se stává, nebo například ani nemáte třeba mapový server, který by VFS nějak v nějaké rozumné kvalitě zvládal, tak zatím stačí opravdu udělat ty atom služby. A vlastně to na tom evropském geoportálu potom prostě je odfajfknuto, jakože máte stahovací službu a tím pádem je splněno. Ale je možné, že za pár let budou v Inspire vyžadovat opravdu mít jako oboje. Takže není to tak, že by Atom nahradil ty VFS úplně, ale jako pro splnění těch podmínek to tak je. Já se teda ještě zeptám, pokud mám VFS Atom nemusím vytvářet. Je to tak, pokud je funkční VFS, to znamená, že opravdu se mi povede tady na evropském geoportálu vidět, že tu stahovací službu prostě mám, když si to rozkliknu, tak tady vlastně to VFS vidím. Tady sice tady nevidím žádný ty popisky, ale je tohle vlastně tady provázaná služba VFS, tak nemusím ten Atom vytvářet. Je to opravdu spíš pro ty poskytovatele, kteří s tou VFS službou mají nějaké potíže a nefunguje jim dobře. Případně pro ty, kteří chtějí poskytovat data na geoportálu ne kvůli Inspire, ale třeba protože používali ten zmiňovaný rušený e-shop, tak vlastně přes ty služby Atom je možné podobně ta data uživatelům poskytnout. Já děkuji tady za ten závěrečný komentář. Ano, to je vlastně to vysvobození z toho e-shopu, pokud jste data dávali k e-shopu, dávali do e-shopu jenom ke stažení a e-shop vám fungoval, jste používali v podstatě jenom jako takovou platformu, kde data vystavit a odkud by data měla být stahnutelná, je možné k těm samým datům vytvořit tuhle službu Atom a ta služba bude vyhledatelná potom v metadatovém katalogu. Díky tedy, že se dneska účastníte, Magdo, díky moc za tu online ukázku. Až nám přijde stažené video s Teams, tak Magda ho hezky sestříhá a umístí tedy na stránky k semináři a i tedy uděláme někde návod na stránkách jeho portálu ke stahovací službě a v podstatě toto budete mít souběžně jako návod. Kolegyně také zmiňovala to, že nebude ukazovat metadata obecně, protože metadata jako téma jsme měli před rokem a podobné video se stejnou ukázkou, tak jak bylo dneska, tak to už na stránkách jeho portálu visí, takže tam najdete podrobný, jak to mám říct, návod písemný a také i to video. Tak já se posunu k další prezentaci a tou je vztah nebo, jak to mám říct, nějaké působení, vzájemné působení Národního katalogu otevřených dat a geoportálu. My jsme se do zpřístupňování otevřených dat pustili loni na jaře, 24. června jsme vlastně k tomu udělali seminář a tam jste viděli tento slide, že otevřená data publikovaná na geoportál jsou zpřístupňovaná do Národního katalogu otevřených dat. Je to jakýsi předkrok toho, než začne platit novelizovaný zákon 106/1999, do kterého byla transponovaná směrnice o open datech. Ten zákon novelizovaný leží ve sněmovně už hezkých pár měsíců. Tak až to vyjde, tak vlastně se jako kdyby ta povinnost publikovat data jako otevřená dostane ještě zase o kousek dál. Vy mnozí poskytovatelé dat už takto proaktivně fungujete a svoje metadata nebo informace o těch datech zpřístupňujete do Národního katalogu otevřených dat. Já bych chtěla jenom ještě jednou zdůraznit, uvedu takový praktický příklad, co se nám stal. Poskytovatel v podstatě prošel celý ten náš návod, upravil metadata tak, aby byly správně převáděny licence v Národním katalogu otevřených dat, tak, aby se všechno správně zobrazovalo, přihlásil se přes datovou schránku se svým odkazem a tak dále. A v momentě, kdy se ta metadata do Národního
katalogu otevřených dat dostal, tak vlastně zjistil, že to není to, co by chtěl ven publikovat. Prosím, než se do toho pustíte, mějte vždycky rozmyšlené, co jsou vlastně ta vaše otevřená data a co je to, co do toho enkódu, zkrátka Národního katalogu otevřených dat, budete vlastně publikovat. Geoportál vám může umožnit to, že pokud nedisponujete třeba vlastním katalogem, tak metadata uložená v geoportálu mohou být opatřena námi, opatřena linkem pro otevřená data a tu link URL adresu vy potom použijete při registraci toho Národního katalogu otevřených dat za vaši organizaci. Takže to je vlastně to propojení a ta služba mezi tím enkódem a Národním katalogem otevřených, pardon, Národním geoportálem. Na co jsme ale narazili, a musím říct, že jste nás na to narazili vy poskytovatelé, je portál Data Evropa EU. Nejsme si jisti a tady už rovnou předesílám, že budu ráda za vaše komentáře do chatu. Jestli toto je evropský portál otevřených dat, nebo co to vlastně má být. Trošičku podobně to funguje jako Geoportál Inspire. Má to takový podobný princip třídění a nějaké známkování a podobně. Ale když se dneska do toho katalogu podíváte, tak vlastně tam najdete zrovna Zlínský kraj, Geoportál Inspire, katalog Evropského geologického projektu EGDI, katalog ČUZK a katalog enkódu. To je pro nás totální zmatek. Možná mi vy třeba, co se tam vidíte v těch portálech, mi třeba pomůžete vysvětlit, jak se tohle stalo, protože my bychom třeba očekávali, že tam bude český národní katalog otevřených dat, tak jako my třeba z Národního geoportálu Inspire jsme s tím styčným katalogem a tou styčnou úrovní pro Evropskou unii. To znamená, že v Evropské unii na Evropském Inspire geoportálu se neobjevují žádné další katalogy, ale jenom ten, co tam jde z geoportálu, tady bych očekávala to samé. A tím vlastně na tom portálu vzniká zmatek, protože pokud teda tenhle ten evropský datový portál harvestuje jednak separátně tyhle ty čtyři katalogy a zároveň harvestuje i ten encode, tak tam minimálně musí docházet k nějakým duplikacím. Takhle třeba vypadá rating Národního geoportálu, tady BET, Červený křížek, stejně tak Český úřad zeměměřický a katastrální, tady Rating Evolution BET. Jsme na tom špatně, ovšem nevíme úplně proč. Tak vím, že jste se v poslední době na nás často obraceli, vy poskytovatelé dat pro geoportál. Co s těmi vašimi metadaty děláme, když je máte tak pěkná a potom výsledek je tady BET, tak já jsem začala pátrat po tom, co je vlastně tím zdrojem pro tento portál a zatím teda nevím, dostala jsem odkaz tady na tuhle stránku, odkud se data berou, ale tady se dostáváme do kolečka zpět na to, že je tady nějakých 5 katalogů za Českou republiku. Takže, jak říkám, budu ráda, pokud mi, jak to mám říct, to naše pátrání a tu detektivní činnost kolem toho, jak vlastně tohle vzniká a jak se to tvoří a kde se to celé bere, tak v tom neustáváme, nicméně máme teď jinou prioritu a to je ten evropský monitoring a reporting, takže nedokážeme říct, dokonce jsem teda dostala velice užitečný odkaz na to, na metodiku, jak vlastně vzniká to známkování, z čeho máme ten BET rating a podobně, tak přiznám se tímhle, s tím jsem teda vůbec neprocházela, pokud na to někdo máte chuť a čas, případně pokud třeba z nějakých vašich rezortních aktivit vzniká nějaká přímá povinnost publikovat na ten portál Data Europa EU, budeme rádi, pokud nám k tomu dáte nějakou radu nebo nějaký minimálně takový ťuk na to, jako kam bychom se třeba měli podívat a co bychom s tím měli dělat. V tuto chvíli jenom chci oznámit, že to necháváme tak, jak to je,
a než doběhne evropský monitoring, nebudeme se tím dál zabývat. Já jsem zahlídla na chviličku Olgu Moravcovou, že se hlásila. Jo, jo. Prosím, klidně slovo si vezmi. No, děkuju. Nám se teďka právě přihodilo to, že podle tohohle, nebo podle validity na tomto portále vlastně jsou tendence hodnotit určité projekty, které máme dotované Evropskou komisí, takže teď, byť to na začátku toho projektu pětiletého nebylo jako deklarováno, tak teďka jakoby ke konci to právě hodnotí podle tohohle z toho validity na tomhle tom portálu. A tak chci se prostě zeptat, tu službu jste tam registrovali vy? Ne, právě ne, právě ne. Jak právě se tam dostala? No, to mě právě To nám, to mě záhadou, protože taky mi přišel nějaký hromadný mail právě s tím, že je to tam i nesprávně jakoby pojmenovaný, ta naše služba a i vlastně ten evropský geologický katalog, takže netuším, kdo to tam, kdo z administrátorů toho projektu. Chci se zeptat směrem na Zlínský kraj, paní Křiková, máte potuchy, jak se tam mohla dostat vaše služba na ten evropský datový portál? Tak já totiž jsem začala pátrat a vůbec netuším, kde se nám to tam objevilo. Možná dobře. Kolegové začali, jako jak vlastně teď má být povinné, že v otevřených datech má být ta úřední deska, jo? Tak možná kolegové začali něco dělat, tak já to vypátrám, ale já za to nemohu. To o tom nevím. Musíme napravit, jo? Ne, tak asi nenapravujte, my se totiž nemůžeme dobrat komunikací s ministerstvem vnitra, jestli je to správně nebo není, že se tam ty katalogy vlastně zobrazují takhle jako nějaké dílčí zdroje a za nás by to měl zastřešovat ENCODE, ale nevíme. Štěpán Kavka se hlásí, prosím, vezmi si slovo. No, ještě mě napadá, jestli se nezeptat na Joint Research Center, jaký je vlastně vztah mezi geoportálem INSPIRE a tímhle tím, jaký třeba jsou v komisi ty, teď i oni to musí řešit vlastně koordinaci těchto katalogů na tyhle ty úrovni. Tak já se na tohle to se určitě budu chtít zeptat. Mě trošičku mrzí, že vlastně měli jsme zástupce Evropské komise přímo na Inspirujme se, ale musím říct, že tady ten data Europa EU jsme začali řešit až po Inspirujme se, že jsme se přímo nezeptali, ale trošičku mi to hraje na nějaký rezortismus, kdy INSPIRE vlastně řeší Joint Research Center a open data a takzvané high value data sets řeší DG Connect v Evropě a myslím si, že každý má na to svůj portál a podobně, ale ano, v JRC nám teďkon do 15. prosince nikdo neodpoví, protože všichni řešíme svodně ten monitoring a reporting, nicméně bude to jeden z nějakých následujících dotazů, protože skoro to na mě působí, jakože někdo potřeboval něco otestovat, našel nějaké katalogové služby, ty nahrál, zjistil, jak to funguje a teď to tam třeba zůstává tak, jako se nám stane, že na Národním geoportálu INSPIRE zůstanou vaše stará metadata, pokud je třeba aktivně neodmažete a podobně. Takže budeme pátrat dál, nicméně s oddělením ministerstvem vnitra, s kterým jsme komunikovali ohledně právě ENCODE a tady toho portálu, tak jsme se nedostali dál než do té smyčky a k té metodice, takže budeme pátrat na vyšších úrovni. Tak, díky, tak možná spíš než informaci jsme si tady vylili srdce, že nevíme jak s tím a budeme rádi, když třeba vy, když něco zjistíte, tak nám dáte vědět. Probrali jsme Národní katalog otevřených dat a geoportál a v podstatě už zbývá nyní jenom to ohlédnutí za konferencí Inspirujme se. Takže pojďme na to a pak se můžeme všichni rozejít. Tu konferenci Inspirujme se jsme uspořádali 5. 6. října letošního roku, letošního podzimu. Řekla bych, že ještě za relativně klidných podmínek. Dokonce přemýšlím o tom, jestli vlastně, pokud s námi COVID bude setrvávat ještě několik dalších let, tak se vlastně všechny konferenční události nepřesunou na takový ten květen, červen a září, říjen, protože to budou
nějak do budoucna třeba nějaké jediné měsíce, kdy se budeme moct relativně ještě svobodněji setkávat, takže ta konference byla jsem ráda, že se uskutečnila, ale kvůli zkušenosti z minulého roku, kdy jsme ji vlastně na poslední chvíli museli zrušit právě kvůli vládním nařízením, tak jsme se takzvaně pojistili a zajistili jsme online přenos a zajistili jsme profesionální, jak bych to řekla, ty audiovizuální služby, takže i vy, co jste byli doma, případně na Slovensku, případně někde v Evropě, tak doufám, že jste z toho něco měli. Je to teda naše první hybridní Inspirujme se od roku 2008. Řekla bych, že se relativně povedla. Využili jsme prostředí campus ve spolupráci s Institutem plánování a rozvoje města Prahy. Příjemný prostor, jestli neznáte. Přihlášených bylo 190, což je o něco víc, než se hlásí obvykle na tu kompletní prezenční účast. To rozdělení mezi Čechy a Slováky, protože Inspirujme se pořádáme jako československé, bylo zhruba 140 Čechů, 50 Slováků a z těch 190 osob bylo přihlášeno 100 jakože na místě, pardon, 90 na místě a 100 online. Ten online přenos, pokud jste se na to dívali, tak vypadal zhruba nějak takhle. Obvykle bylo připojeno nějakých 50 lidí v průběhu těch dvou dnů, to číslo se různě měnilo, 50 z Čech, 34 ze Slovenska. Z tohoto pohledu si myslím, že to určitě mělo smysl, když jsme potom koukali, to je takový nějaký ten náš tech cloud z Mentimetru, odkud se lidé připojovali, tak měli jsme zde tu zahraniční účast, protože zde byly 4 přednášející z Evropské unie, tak z Kodaně, z Lucemburku, z Bruselu a teď z ISPRI, tak. Ze Slovenska nejvíc vás přišlo z kempu a tady dole, nevím, co je Vráble, jestli je to název obce, pokud jste někdo tam odsud, tak se prosím neuražte. Nevím, nejvíc zástupců tedy ze státní správy, samosprávy, tak jak to vždycky předpokládáme na konferenci, Inspirujme se, protože ještě pořád jsme ve fázi toho naplňování té infrastruktury Inspire, tak aby to všichni mohli následně využívat, tak uvidíme, jestli budeme mít časem více zástupců z řad uživatelů. Podařilo se mít 16 prezentací na místě a 11 prezentací online. Myslela jsem si, že to číslo bude jako víc vychýlené, že seženeme těch prezentujících víc na místě, těch online bude jenom pár, vidíte vlastně, že to bylo skoro půl na půl. Upřímně prostě i na poslední chvíli někteří přednášející preferovali vlastně přejít do toho online prostředí spíš než se dostavit mezi ty ostatní. I když byl říjen, tak bylo docela příjemné teplo, takže jsme trávili čas v kempu na terase u prý 135 šálků kávy a 280 kusů bábovek. Tak i ten důvod, jako proč tu konferenci děláme, tak abyste se potkali a tak myslím si, že tohle to bylo hezky naplněno a tím, že jsme mohli být na terase, tak se dalo příjemně sedět i bez těch respirátorů. Tady máme graf toho, jestli vám vyhovuje hybridní forma konference. Ono to rozložení tady u těch hlasujících, ten snímek jsme asi ukončili moc brzo, je tady, že 11 ano, u 4, že se nemůžou rozhodnout. Obecně to, co jsme pozbírali ještě dodatečně z dotazníků a když jsme ten snímek ještě nechali delší dobu běžet, tak vlastně ta možnost nebyla vybraná ani jednou. Ten modrý sloupec ano, hybridní forma konference vám vyhovuje, ten se zvětšoval, o tom nemůžu se rozhodnout, zůstávalo zhruba na stejném čísle, takže víme, že tohle je směr pro další roky, kudy se asi budeme ubírat. Udělali jsme si to jako první zkoušku a myslím si, že to dopadlo celkem dobře, takže pokud tu s námi koronavirus bude ještě příští rok, tak můžete počítat s tím, že ta konference bude hybridní.
Velkou výhodou toho, že vlastně pořádáte konferenci hybridní a máte všechno natočené, je to, že každá z těch prezentací na správném místě v uvozovkách okrajená je vlastně připojená ke každé té prezentaci v programu, takže kromě toho, že můžete slajdy stáhnout z tohohle odkazu, můžete si tu prezentaci i pustit. Pokud byste někdo byl hodně velký požitkář, můžete si tady pustit celý 8-hodinový záznam z celého dne, ale myslím si, že to asi nikdo z vás dělat nebude, nicméně ta možnost tady je. Vrátím se znovu, už po třetí, myslím si, že mám ten slide připravený s různými termíny ke konferenci v Dubrovníku. Je to Evropská Inspire konference. Zrovna minulý týden jsme měli evropský meeting, kde bylo deklarováno, že se s tou konferencí počítá v roce 2022. Uvidíme, kdy. Ta konference by měla mít zase takový trošku jiný zajímavý formát. Celkem se mi to taky líbí, že by vlastně té konferenci mělo předcházet větší množství technických workshopů a technických sekcí, které by běžely online třeba týden před tou konferencí a pak v Dubrovníku takzvaně on-site přímo v konferenčním centru by třeba proběhl takový dvoutřídenní networking, který ne, že konference poběží celý týden v Dubrovníku, ale poběží online, vy se připojíte na co budete chtít a potom ty plenární sekce a to setkávání proběhne přímo v Dubrovníku. Takže to je na rok 2022. Tímto jsme my teď ukončili program dnešního semináře. Chci se zeptat, jestli vy se chcete na něco zeptat, protože v komentářích teďkon ani ve zvednutých rukách nikoho nevidím. Zkontrolováno. Tak vlastně mě teďko nezbývá nic jiného, než se s vámi za naše oddělení geoinformatiky rozloučit. Poděkovat vám za účast, poděkovat vám za zájem. Připomenu tedy, že s těmi, kde vidíme nedostatky konkrétní, s těmi budeme nadále ve spojení a budeme se snažit do 15. prosince ještě některé věci napravit. A díky vám za shovívavost a za to, že se na tom s námi podílíte. A přeji vám hezký advent a vše nejlepší do nového roku a ať je ten závěr toho roku letošního co nejklidnější, když chápu, že tím monitoringem a těmito povinnostmi k tomu úplně nepřispějeme. Takže díky, mějte se hezky. Naschledanou. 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 Díky, děkujeme.